Přestože je letošní podzimní nadílka her opravdu bohatá, jenom jeden z balíčků se mohl pochlubit nejdelší frontou zájemců o jeho rozbalení. Šlo o krabičku v sytě zeleném papíře s rudými fleky na řadě míst, převázanou sněhobílou mašličkou. Zelená symbolizuje tropy, kde se vše odehrává. Rudá, krvavé a brutální hardwareové nároky. Řeč je pochopitelně o first person akci Crysis. Ta v sobě na první pohled nezapře svého předchůdce střílečku Far Cry, byť graficky je to nebe a dudy. Znovu se ocitáte v ráji na zemi, klestíte si cestu džunglí, potápíte v průzračných vodách a bojujete s po zuby ozbrojenými maníky. Cestování po ostrově vám ulehčují nejrůznější vozidla a opět nejste příliš svazováni v tom, kudy jít a jak se nepřátelům dostat na kobylku. Nicméně 100% volnost tu není. K danému cíli vás vždy nasměrují nezdolatelná skalnatá úbočí nebo vojenské lodě, dbající, abyste neopouštěli vymezený operační prostor. Ten je ale natolik velký, že to zas až tak nebolí. Přestože je tu hodně styčných ploch, Crysis není Far Cry verze 2.0. Už od začátku zaznamenáte větší důraz na příběh, který je sice klasickou hollywoodskou pohádkou, ovšem jeho podání není špatné. Nemá smysl zabíhat do podrobností. Stačí, když uvedu, že jste členem speciálního komanda, které na kousku země ve Filipínském moři provede výsadek s cílem osvobodit partu amerických archeologů, že se něco podělá a že časem narazíte na mnohem horšího soupeře, než jakým jsou šikmoocí ďáblové z armády Severní Koreje. Ačkoliv s některým ze svých kolegů tu a tam skřížíte cestu, většinou půjdete sám a v kontaktu budete přes vysílačku. Jeden parťák s vámi ale naštěstí zůstane. Speciální nanooblek. Díky tomuhle zázraku techniky máte k dispozici spoustu taktických možností, které vám umožňují hrát třeba jako neohrožený Rambo. Ale klidně se můžete dát na cestu tichošlápka, což byl u předchozí hry Cryteku docela problém, vzhledem k nadmíru ostražitým hlídkám. Před útokem na cizí pozice tentokrát zvažujete nejenom směr, zda zaútočit z moře, z pralesa, z vyvýšeného místa nebo po hlavní přístupové cestě, ale také to, zda zapnout osobní štít nebo raději maskování. Třetí funkcí obleku je zvýšená rychlost. A poslední, maximální síla, po jejíž aktivaci se dá vyskákat na jinak nedostupná místa a provést nečekaný obchvat. V praxi pochopitelně jednotlivé funkce mixujete podle toho, jak velí situace kolem vás. I see Hunter! Commence fire! Cover me! He's close! Close him! You American pig! Jinou high-tech věcičkou vedle slušivého oblečku je dalekohled, který na minimapě zaznamená polohu všech zaměřených hlídek. Asi nemusím dodávat, že tím získáte daleko větší přehled o okolí a snáze naplánujete další kroky. Zbraňový arzenál už tolik budoucností nezavání a najdete v něm běžně používané pistole, samopaliče, snajperky, jak americké, tak ruské výroby. Výborné je, že QR se dá přímo na bojišti tunit. Můžete na něj namontovat optiku pro lepší zaměření vzdálených cílů, zaktivovat laserový paprsek, přidat tlumič anebo zapnout svítilnu.
Vynikající hratelnost ještě šperkují ovladatelná vozidla. Usednout můžete do džípu. Je tady náklaďák a svezete se na vlnách. Neopakovatelným zážitkem je pobyt v tanku a famózní bitva těžké techniky v hlubokém údolí. Autoři skutečně věděli, jak hráče přikovat k monitoru. Nejde přitom jen o úchvatné zpracování, ale o postupnou gradaci děje, kdy se původně infiltrační mise mění v plnohodnotnou invazi a vy stejného agenta v jednoho z mnoha pěšáků jdoucích do boje. Vše přitom jednoznačně směřuje k zásadnímu dějovému zvratu, který se odehraje v útrobách místní hory. Normálně bych vám nástup MZáků s odkazem na spoiler zatajil, ovšem když jsou jich plné recenze a videa, není důvod o nich mlčet. Pohřbenou mateřskou loď navštívíte zhruba ve 2/3 hry a ve stavu bez tíže na její obyvatele vypálíte pár uvítacích salv. Kromě fantastické grafiky vás zdejší úrovně bohužel překvapí značnou nepřehledností a budete mít co dělat, abyste se vymotali ven. Když už se vám to konečně podaří, nastane další zvrat. Nejenom pokud jde o změnu venkovní teploty a přebarvení všudy přítomné zelené na bílou, ale také pokud jde o další postup. Při střetech s vetřelci jde totiž veškeré taktizování stranou a slovo dostává intenzivní přímočará řežba. Boje jsou to tuhé, zvlášť když na vás útočí několik strojů najednou a tak jistě uvítáte, že brát pod krkem se dají nejenom lidé. Přestože se konec hry nezadržitelně blíží, scénáristé a level designéři nijak nepoleví a budou servírovat další a další překvapení. Doprovod spřehlého kolegy ke zdrojům tepla je jenom jedním z nich a nemá chybu. Tedy, abych byl přesný, neměl bych chybu, kdybych nenarazil na nepříjemný bug se zamrzávajícími MZáky a nemožností jít dál. A to bohužel není jediný problém. Hlavně umělá inteligence, která mě tak dostala u Far Cry, má značné mezery a je pro mě jednoznačně největším zklamáním. Občasné hrubky AI každopádně nemohou zničit vynikající dojem, který, a teď se budu opakovat, není dán jenom tou bezkonkurenční grafikou. Jasně, ultra detaily jsou ultra detaily, ovšem zábavnost se s ořezáváním grafiky jen tak nevytratí. A to je dobrá zpráva pro všechny méně vybavené, kteří chtě nechtě musí sáhnout po medium či low nastavení. Na mém počítači se to pro představu na high hýbalo takto. Díky zapůjčenému železu vám naštěstí můžeme Crysis ukázat v plné kráse, včetně porovnání s ostatními úrovněmi detailů. Ruku v ruce s dokonalou vizáží jde fyzikální model, především co se týče destrukce budov. Třešničkou na dortu je pak hra na dřevorubce a porcování palem na jednotlivé špalky. Škoda jen, že ostatní stromy jsou vůči palbě či nárazu netečné. Jinak kácení pralesa tu není úplně na efekt a při troše snahy a štěstíčka vám padající kmeny mohou ušetřit práci i s likvidací nepřátel. To, že bude Crysis extrémní žrout výkonu, všichni věděli a vysoké hardwareové požadavky hře prostě nemůžu vytýkat, když vypadá jak vypadá. Co ale mohu skritizovat, jsou zmiňované závažné výpadky umělé inteligence, nejrůznější programové chyby a také možná až příliš snadná druhá nejtěžší obtížnost, byť s příchodem MZáků přituhne. Jinak ale musím autorům zatleskat a složit velkou poklonu.